Je čas na další Pixie ukázku. Tentokrát nahlédneme ke zvonilce a jejím přátelům z hvězdné roklinky. Jedinečná země nezemě. Zaber, Myšáku! Jsme skoro tam! Ahoj, Vídie! Hele, co jsem našla? Super, že? Malá hračka. Zajímavé. To teda. Našla jsem to u lidského domu. Asi si to neslyšela. Lidi jsou velmi nebezpeční. Vídie, lidi možná, ale jak nebezpečná může být tak malá věcička? Síre jeden, padej ze mě!